Desert Demolition je hra na Mega Drive. Vůbec netuším, co by to mohlo být, ale něco mi říká, že to bude něco v poušti a bude se tam něco ničit. A sakra. Tak to jsem nečekal, že to bude tenhle ten. Počkat, bude to tenhle ten. Asi jo? Ten mik mik. No jo, to bude ono. Tak to, na to jsem vždycky rád koukal. Chudák k nic, nebo to není? Kojot to je. Chudák kojot, tomu vždycky nic nevyšlo. Ale nechybí tam něco v tom kolu. Já chci hrát za kojota. Díváme se na option. Hele, já si můžu vybrat, koho chci hrát opravdu. Ale já chci teďka option. Options. Ježišmarja. Co to je, proboha? Muzika zaplá, zvuky zaplí, obtížnost. Co to je? To je divný menu. Normál. Já jsem to chtěl zmáčknout. Tak. Takhle se skáče. Au. Mláť něčím, proboha. Jak se přepíná páka? On nic nedělá. Co to je? No čekejte, nechte mě. To už hraju, jo. Je. Dobře, no. Tohle je nějaký divný skok. Takový vozembouch. Tohle je skok nahoru. Nedošáhnu. Počkat, vozembouchem. Ne, tak počkat, vyskočím a vozembouch. Nejde. Tak jak tam vlezu. Nevím. No hele. Co to bylo? Neudělá mi to něco? To radši přeskočím. Ale nějaký, nějakou energii jsem si sebral. Mám trošku problém, že on nic nedělá. Je, on může běhat. Co to je? Skákat vysoko, vozem bouch. Trůhelník nedělá nic. A kolečkem? Mně došel čas, ale ne, zase nějaký čas blbej. A kolečkem běhám, teda čtverečkem. Procházka po poušti. Au. To když si vyskočíme, mlíko nějaký, nebo co tam bylo. On mi to žere? No takhle jsem po něm měl asi skočit. Jau, jau. Počkej, neutíkej. Ah. Jau. 17 sekund. On mi to sbírá? No, vlastně, sud. No, je po mně. Já mám asi běžet takhle. Tak, jsem mu nečap. Hele, budík. Je to sem. Jau, jau. Pojď sem. Ono přeskočil. Ty parchante. Zastav. Tak já půjdu furt dopředu. Mě to nezajímá. Ale cílem je asi ho chytit. Au. Exit. Hele. Můžu pokračovat. Hele, buďas. Jau. Co je tohleto? Ká hromádka zlata to chci. Já. Dynamit. Au. Jak to použiju? Ha.
Au. Sakra, jo takhle. Tak. Hehe. Můžu skákat ze šikmý plochy? Nemůžu. Ne, do kaktusu přímo. Tak já musím zpátky, co je tohleto? To, já mám skákání na pérech. Co to je za šílenost? Jau, mě to bije. Ne, to se hrozně ovládá. Dobrý. Mlíko jsem sebral. Tamhle je trampolína. Nevím, jestli mám jít nahoru nebo dolů nebo kam. Co je tohle? Aha. Dělo. Au. Hopsy, hopsy. A do exitu. Nějaká kyselina, nevím, jestli na to mám líst. Co je tohle? Aha, to byl on. Jdu za ním. Můžu tady slíst. Au, on mi to zapálil. Kolik mám času? 52. Asi není moc. Ne, nevyšlo mi to. Aha, šipka ukazuje, že mám jít nahoru. Ježišmarja, tady budu ztrácet čas. Tak. Dobře, rychle vylezu. Přeskočím sem. Aha, to mě vynese. Ale já nechci sem. Chci se doprava. Tady je kaktus, ten se mi moc nelíbí. Au. No, něco mi to dalo, ale čas ne. No, já už nemám čas. Tady se ještě vylezu nahoru. Nějaký mlíko jsem zase sebral, ale ne po mně, no. Já to teda vůbec nevím kudy. A já už to nemám, aha. Sakra, jsou tě ještě tudy nahoru. Nechte mě. Já jsem se tam chytil na žebřík. Jsem nechtěl. Tak. Hořící špagáty pod zadkem. Kam mě to odpálilo. Tady je mlíko. Tam nahoru asi nevyskočím. Tady na ty větve se nedá. No vyskočím nějakým zázrakem. Nemůžu sebrat. No tady už jsem byl, ne? Minule. Tady už jsem, nevím jestli byl. Tady bych potřeboval vylít nahoru. Vystřelit se a doprava. Jo, já si můžu zatáčet. Šipka doprava. Počkej, takhle. Au. Takhle. Tam je taky zeď, není. Tam můžu projít normálně, tak to tady blbnu. Čas. Ježíše, už jsem zase tady. Foukni mě nahoru. Ne, mě to tam nevyfoukne. No, konečně. No a teď jsem zase tam, jak jsem byl minulé. To mám s tím problém tady. Tady mi to ukazuje, že mám jít nahoru, já tam lezu. No, ale co tady? No tady jsem. No, tam je taky tady a takhle. Někam jsem se dostal. Ještě. Ježiši. Nebouchne to. Bonus. To byl asi konec kola. No hele, kde pak to jsem? Jo, to je žrádlo pro toho ptáka.
To není zlato. Čas, tak se mi to líbí. Blesky. Běžet. Kovadliny. Čas. Ježišmarja, jsem to nějak přehnal. Ale žiju, nevím jak. Au. Jau. Jau. A je po mně. Nevím jak. Co to mělo být. No zrovna mi to tak krásně šlo. Připojit. Rozeběhnu to. No, no to stačí rozeběhnout a pak už nemusím držet. No to běží samo. Aha. Tak na konci musím dát bacha na tu bednu. Ne, ne, čas. Vem si to. Mě tady rozjelo něco ještě úplně šíleně. Tady už to někde bude. Ne, pryč, uteč, uteč pryč. No, protože předtím mě to úplně vyvraždilo a teďka je to v pohodě. Exit. No? Ale to není ještě úplně exit. Ne, chtěl jsem ho čapnout, nějak mi to nevyšlo. Ne, držka ten kojot. Au. Ne. Au. Nechte mě. No, teďka jsem tady nějaký zamotaný. Potřeba někam se vystřelit, zase nahoru. Tam je čas. Jdu na špatnou stranu. Vystřelí mě to nahoru. Ježiš, zase tyhle vybuchující myši. Tak, tady, tak. Au. Musím zase tady. Čekaj, se rozeběhnu. Ne, myši ne. A teďka se vystřelím jinak. Já se vystřelím takhle úplně. Ježišmarja, já se odsaď nedostanu. Nechte mě. Teď už do nich nevlezu. A půjdu teďka sem nahoru. Ha, čapnul jsem ho. To nečekal. Jau. To jsem nečekal já. No, pojď si nahoru. Pojď. Pojď sem. To je parkant. Ne, to už jsem nechtěl. Budík. Přemluvu nahoru rychle, vystřelit se dělem nějak normálně. Jako normální kojot. To nebudu dávat doprava, tak ono to bude být vyměřený. Abych spadl zase úplně zpátky zase. Já teď já chci pryč. On tam čeká u toho zobu. Asi. Ne, myši. Tak. Jsem někde úplně nahoře. Keep balance. A jak se na to mám pověsit? A mám podle mě jet po tom laně. To nejde. Teď jsou všude ty lana, tak to tam musí k něčemu bejt, ne? Já půjdu tu tady jinudy úplně. Jinudy to nejde.
Já si odsaď nedostanu normálně. Nebude tady zase pták. Ne, bude tady myš. Co tady to, kdybych takhle přeskočil? Co to bylo? Aha, já musím mít na hlavě helmu a jít po hlavě. Kde je tam? Tamhle je ta. To dělo. Musím dodělat. Jak tím dělem to vymyslet. Tady se vystřelím nahoru. Tak no, to je na prd. Takže se vystřelím. Ne! Ty oči. Co teď? To nikam nevede. Já musím opravdu asi umřít. Ty blesky, to jsou život, jo. No, on si tam klidně skočí. A já teďka dostanu helmu a jedu. No, musím to vyvažovat. Ne, nepadej. Dobrý, žiju. No, vyvažuj. Vždycky tam, na kterou stranu... Ne, to bouchne. Na kterou stranu se klátí, tak musím na druhou s těma nohama. Tak v prostředku mám nohy, dobrý. Co to je, kdo tohle to vymyslel, pro boha? Pohyb po hlavě, po laně. Ne, ale dobrý, nevadí. Jestli něco padá. Jau. On mě to zabíjí. On mě to bere životnost. Když se mlátím do hlavy. Exit. Puste mě tam. Ne. Tady zabíjí ty krápníky, nebo já nevím. Doprčic. Jak se tam mám dostat? Já se tady umlátím. No, konečně, rychle pryč. Uf. Terrain, místo train. A jedu po něm. Kde seš? A sudy, au. Kovadliny, au. Víte, co to bylo? Au, se objevuje kovadlina nad hlavou. Tady bych asi rychle běhat neměl, to je nějaký nebezpečný. Tamhle dole vidím asi život, nebo co to je. Ne, to není život, to je prostě nějaký blesk, to je zase něco, co tady nepoužívám. Aha, tady to veze voleje, naftu nebo co. Zapálíme dynamit. Byl se blesk, možná když se beru hodně blesků, tak pak mi to dá život. Čas, to mi teda moc času nedalo. Já, raketový brusle. Pacem. Už jsem po něm skákal. Ale. Čas. Co to bylo? Mí tam byl čas? Nebo mi došla životnost nebo co? Ale on se to odprásklo, ani mě to nezabilo. Ne. Já se ho snažím žrát, toho ptáka, ale... Se mi... Au. Se mi nevyplácí. Tak spadni, kovadlino. Běžím. Lapni to. Se mi stala nějaká zlá věc. Teď už se mi, hele, ne. Se mi stane jedna zlá věc a bude po mně, protože mám nula životnosti. Třeba bych nějakou životnost, asi to mlíko, nebo co to je. Už mám úplně nula teď. Nevím, co tam nahoře je. Asi mi spadne na hlavu kovadlina, nebo
nebo co? Ne. To ne. Game over, ale ne. Vemu si teďka toho druhýho, schválně, co to bude. Tak a tam bude změna. Rozbili logo. Podíváme se na ten option konečně. Bych chtěl dát jinou obtížnost. Aha, dolů. Easy, dáme si easy. Akce B turbo, C jump. Akce. Skákání. Tohle asi akce. Ty dvě nic nedělají. Možná to funguje jenom pro toho kojota. Body, tamhle ta jsou body. A tak já si to ani neprohlídnu. Tak už vím, že jsou body tady ty cedulky, ty akme. Hele, a pokračuju tady. Jdi nahoru, ne? Aha, on neumí líst po žebříku. Teď si skočím tady do bedny. On nemůže skákat ani do bedny. Co to? Co to? Co to bylo? Já jsem prostě zezob. Aha, tak tohle bude ta akce. Ježišmarja, co to bylo? Já? A to mě snad nezabilo. Taková rychlost. Ne. Ale kojot tam se přizabil. Nech mě. Au. A mě neubývají životy. Já nemůžu nahoru, sakra. Tak, rychle pryč. Rozsvištím to. Tak, rozjeď se. Byl tak hezky rozjetý. Takových budíků tady. 5 minut. Ha. Počkat, nech mě, on mě sleduje. Co to? Ty rozjížděč. Já nevím vůbec, kam mám jít. Au. No, tak brzo zaklepu křídlama. Aaaa! Tam vyskočil z bedny. A sejmul mě, no. Je po mně. Mám 3 životy jenom. Ten vlk byl lepší, ten aspoň všude mohl jít. Já tady s nikam nemůžu vylíst a nic. Ale tenhle zase sviští hrozně rychle. Nemám turbo. Mě to nejede. Naboural do sudu. Ne. Tady si skočím dodělat. Vystřelím se nahoru. Tady si seberu 5 minut. To byl vlk? On měl nějaký křídla. Nebo kojot teda. Si to pletu s ním. No co tady? Věď to. Pryč. To je nějaký Sonic, ne? Už úplně. Red Rock Red... Nějaký Red.
Proč já tady skáču po zpátku? Otočte mě. Počkat, tohle můžu sežrat. Sežr to. Žer? Proč to nežereš? Jsem musel dát dolů. To není na tlačítko. Au. Au. A. To je pozůstatek vlka, to, co tady lítá. Ale ne, už jsem do toho nasedal. Mě zabíjí normálně. Já bych potřeboval asi ten blesk, abych měl turbo. A nemůžu použít turbo. U vlka to možná nic nedělá, ale tady bych to chápal. Žádný blesky zrovna nejsou. Hele, ale zrovna jsem se chtěl nažrát. A můžu zobat všude? Z té bedny vždycky vylítne ten kojot. Ne, měl raketový brusle, to nejde pak soutěžit. Zase z toho vylítne, no jo, už jde po mně. No jak tomuhle lítacímu vlkovi mám utíct, to teda nevím. Tady nejsou vůbec žádný blesky. Do exitu rychle. Sakra, to je rychlost. Z tohohle zase vylítne. No, už je tam. Já jsem tam mohl vyjet. Něco jsem sebral, ani jsem nestihl zjistit, co to je. Možná čas. By tak odpovídalo. Zase. No jo, čas. Úplně odjedu z obrazu, že se nevidím, hele. Tak. Ale turbo furt nemám. Teď mám 3 turba. Teď ho zapnu. Asi jo, asi to bylo ono. To bylo slepý. Ale žrádílko, tak. A napneme turbo. Vlk tam, kojot tam ještě přisvištěl. Tak, a jsme zase tady. Jestli využiju nějak tu turbo rychlost, kterou už stejně nemám. Ale, žrádílko. Ptačí zob. To vlk nečekal. On se sice rozpadl na čas. A já radši pokračuju dál. Nevím, proč to žeru, ale když to tady je, tak to sežeru. Určitě to bude dávat nějaký bonusy. A už je tady zase blok. A další. Ne. A jo, dobrý. Zčernal nahoře, viděl jsem. Ne, neboxuj mě zpátky. Už by tady mohla být lokomotiva někde. Aha, už jsem tady. Ještě bych se mohl nažrat. Vlku blbej! No, kdybych nežrál, tak se to nestalo. Ne, to jsem nechtěl, ježišmarja. Se nedostanu. Konečně. No, tak co tady? Jsi do kabiny. Mám zastavit. Zatáhl jsem za páku. Ne. Aha, on to nikam nevede. Au, tak jsem si do těch sudů vjel dvakrát. Kam teď? A nemůžu nikam. Propadnout dolů můžu, aha. Co mě tady zabíjí? Já chci ještě dolů.
Jo, takže tady potom žebříku nemůžu nahoru, ale propadnout dolů můžu. To je zajímavý. No konečně jsem se dostal na druhou stranu. Au. Jdu ještě dolů. Turbo zapnu. Tam byl exit. Já to viděl. Carlsbad Cave. Počkej, když se rozeběhnu, já bych to mohl přeběhnout, ne? Ne, ne. Jau. Au, všechno mě tady zabíjí, přejíždí. Au. Tak. Tak tudy ne. Vlk. Vlk v bedně. Kojot v bedně. Huh? Au. Musím někam dolů. Tam bylo žrádlo. Nahoru nechci. Jsem se tak pracně dostal dolů. Do prčic. Jsem myslel, že mě nedostane. Teď jsem zase myslel, že spadnu dolů. Exit. Oh. To je nějaký falešný exit. Nechci nahoru. I když teďka tam asi budu muset. Všechno tady míří nahoru, tak tam jdu. Žrálílko. Tak. Jak zbíječka. Wow. Protože ho to zabilo. Nevím, ale jsem rád, že se tak stalo. Rychle svištím pryč. Jau. Tohle byl blesk. Ten se vracet nebudu. Já myslím, že to přeběhnu. Takových bodů. Dokonce čas. Rozsvištím. Ani nepřejíždějí ty vozejky. To vypadá nějak podobně, nebyl jsem tady náhodou už. Počkat, mám tady problém. To je jak na PlayStationu s 3D hrama. Jsem si to udělá nevolno nějak. Asi to vypnu z celé obrazovky. Dám si to do okna. Asi to je na mě nějak rychlý, nebo já nevím. Tak uvidíme, co to bude dělat tady. Ale ne. Taká dlouhá rovina. Do exitu akorát, no, dobrý. Co tam vymýšlí? Ne, nějaký modrý skály. Je to tak rychlý, že vůbec tady nevidím nic? Co se tady děje? To jsou kaktusy, aha. Kaktusy ve tmě? On mě normálně doběh. Dejte mi ten čas. Se odstřelím. Ne, já jsem se chtěl odstřelit. Já nemůžu s tím zase odstřelit do strany. Jak je to možný? No, nejde to. Tím jde jenom rovně nahoru. Turbo. Tak se mi to líbí. Jsem sejmul úplně ten kaktus. A tady už je trošku vidět. To se nedá stíhat tohleto. Co to je? Co se tam vykračoval, jako by nic. Tady na jakou stranu mám držet? Prostě někam jede. Já jdu zpátky. Já nechci jít zpátky. Ale asi musím, tady to nikam jinam nevede. Tak jsem použil ještě turbo. Počkat, tady to vede. To sice vede, ale tady už to zase nevede. No, takže ono to asi nevede. Když musím prostě nalevo a potom se tam tudy levem nějak dostat jinam. No bojím, bojím. Vlk na pérech. Tudy se tam taky nedá nikam dostat. Au. Kojot to není vlk. Utíkej, turbo. Au. Tak jinak.
Nevím sice jak. Ani přes ty děla určitě. No, někam to vede. Ne, já nechci tohle lítacího vlka. Nespad jsem, doufám, zase tam. Doufám, že ne. Použiju turbo. Teď mi to ještě rozjede. Tak a jsem zase tady nahoře. Tam je exit. Už jsem ho viděl. No, a do exitu. Počkat, tam mě to rozjede vozeď. A to bych tam chtěl vyběhnout. Jeď. Tak. Paráda. A jsme grand finále. Jsme přímo v tom v té továrně, kde vyrábějí tenhle seriál. Ha, turbo, to si vemu. Tady se nažeru. Asi vemu čas. Dál nevím co, tady použiju turbo a jedu. Tak to bude nějaký boss nebo co? Ale páka. Vyházel jsem sudy. No, oni po mně hážou bomby. Asi mám zničit to auto dole, jenže... Tady je páka. Až pojede, tak mu hodím sudy na hlavu. Jo. No ale už došli. Že by se naplnili zase na druhé straně. Ukažte. Jo, no, naplnili. Takže takhle jsem tam a zabije do. Jinak to zrní, to by mohla být životnost vlastně. Zkusím, tady to někde je, tady. No jo, je to. Zničeno. To je dobrý kola. Chudá kojot. Tak jsem to dohrál. To je dobrý, to se mi líbilo. Ale za vlka, teda já mu budu furt říkat vlk. Za kojota to bylo lepší, podle mě. Ten je srandovnější. A to, tomu se musím smát už jenom ty držce, když čumí někam, když třeba letí a čumí, no. Tak to už samo o sobě je vtipný. No, takže to je všechno. Tak to je super hra, tohle. To samozřejmě. Je to sice takový strašně rychlý, takže tam není toho moc co vidět. No, ale ty, za prvý je dobrý, že se dá hrát za oba. Za jednoho nebo za druhýho. A každý dělá něco jiného. Takže je to vlastně o to lepší hra. Že má smysl jí hrát znova, nejenom kvůli té srandě, ale kvůli tomu, že si zahraju za někoho jiného. A ten pták třeba neumí líst po žebříku, umí padat jenom dolů. Zatímco ten vlk zase jo, ale zase ten pták, když se rozjede a hodí to turbo, tak projede vším možným. Že ani není vidět čím, to je opravdu rychlost jak Sonic. A dělá jiný věci, že jo, může zobat zrní. Když to ten kojot zase, ten místo zobání, on se jenom skrčí. Ale potom tam má na tlačítku, že jako skočí po tom ptákovi, takovou rybičku. A tím ho může čapnout, když někde on je poblíž a nehejbe se. Takže podle mě úplně super. Za prvý se mi líbí ten seriál, že to je sranda. Jak ten kojot tam furt líčí různý pasti a furt mu to nevychází. Což se mu děje i tady, ale tady mu to i občas vyjde. Tady občas jsem ho chytil, toho ptáka. Ta animace je superová. Všechny ty opičárny, co se tam dají dělat.
kovadlinu si můžu pustit na hlavu. To jsou věci taky. S dynamitem tam může zacházet, jo. Nechat se vystříknout na tom gejzíru. A všechny ty držkopáry, co tam dělá. A úplně nejšílenější věc ze všeho, co jsem tam viděl, tak to je, jak se jezdí po laně. V normální hře se jezdí po laně tak, že se chytne to lano a jede se po ně. Tady si nasadí helmu, na tom má nějaký hák nebo co, skočí vzhůru nohama tím hákem tu hlavou na to lano a tím se to musí vyvažovat. Tak jestli je ještě něco šílenějšího, tak teda nevím. Takže za mě superová hra. A to menu. To si musím ještě dát. Jsem snad ještě nedošel na konec, ne, v tom menu, nebo jak to tady bylo. Za prvý v tom menu už hraju a chodím tím, kdo tam byl vybraný. Takže velkém teďka ne. Jo, došel jsem na konec, no. A tady. Extra život. Životnost, jo, to ukazuje pro toho ptáka. Kdybych si vzal vlka, teda kojota. A prostě je to vlka, hotovo. Takže já si ho nevemu teďka, to nemůžu kvitnout. Tak by tam byly popis těch věcí jiný. Protože tady bylo popsané to zrní, že mi to dává životnost. Ale vlk, když budu hrát za kojota, tak tam bude mít tu láhev, že jo, s tím mlíkem nebo co to je. Já to spustím ještě jednou, abych to viděl. A ono to strašně rychle zmizí. To je asi jediná nevýhoda této hry, bych řekl. Co bych na ní vytknul. A to je to, že když si dám tady volby, tak ty vysvětlivky tam se objeví jednou na krátkou chvíli. Ani to nečekáš, to odmáčknu a nazdar. Jestli to nestihnu prohlídnout. Tak tady si vyberu teďka doleva doprava, za koho chci hrát. Tak si dám kojota. Ale teď už to platí na to option. Tak. Obtížnost. Easy. Tady je to stejný. Ježiši, já jsem... No, tak tam mám flašku, turbo, extra life, jiná hlava. No. A to zmizí strašně rychle. I ta mapa zmizí hrozně rychle. Ani si pořádně neprohlídnu, kde jsme byli, kam jsme šli a tak. A tady má taky turbo, ale tohle... Takže to oba mají stejnou rychlost. Když si vemu to turbo a použiju ho. A jo? No když já použiju jako kojot turbo, tak jsem rychlej jako ten pták bez turba. To vypadalo. Kdybych stihnul ještě udělat ten výpad, to je křížkem tohleto, skočení po něm, tak bych ho teďka měl, jsem ho krásně doběh. Hodíme turbo. A výpad, výpad! Sakra blbě. Au. No je to super. Parádně nakreslený, animovaný. Můžu hrát za oba. Chytit ptáka můžu, což snad v tom seriálu ani se nikdy nestalo. Takže za mě superová hra. Srandovní. No já to teda ukončím. Budu vylosovat hru na příště. Teda dost krátká, no, ale myslím si, že u takovýhle hry to nevadí. Tak, odečteme posílení platform. A vylosuju platformu, ze který budu hrát další hru. Tak, co pak to bude? Bude to Amiga. No, a doufám, že něco z roku 90+. Takže tady to máme. Nastavíme. A znova se podívám, jak to žere. Jak to žere výkon. Tak. Něco by tady mělo jet na 100%. Tady nic na 100% nevidím, žádný procesor. Tamhle jede jeden na 30%. Na kterým to asi běží. A proč nejede na 100? To mi někdo vysvětlete, tohleto. Proč, když to absolutně nestíhá?
aby taky se mohlo říct, že to není, nemá ozn, jako fokus na okně. Označím okno a stejně tady procesor 6. Tam to je, na tom to počítá. Ale ne na 100%, na 30 nějakých. Proč? Teď to dopočítalo. Aha, takže to bylo jiný. No nebylo, teď to chcíplo. Teď to přestalo doplňovat ty do seznamu. A proč tohle začalo jedno z toho? Tak ono během toho, co se to tam plní, tak to jede na 30. A jakmile se to naplní, tak to jede na 100, tamhle ten jeden jiný. Jako nahrávám video, jako chápu. Ale to jede přes grafiku spíš. No, nevím. Nechápu, to prostě bych čekal, že když něco nestíhá, takže to jede na 100%. Ale jak evidentně ne. Tak, radši jdu vylosovat něco. Tak, co pak to bude? Wrath of the Demon. To mi něco říká, ten název. To už jsem slyšel. Ale vůbec nevím, co to je, takže jsem to asi ani nehrál nikdy. Jestli to nebude nějaká adventura. Nevím. Ale vím, že to znám, tenhle název. Ale určitě jsem to nikdy nehrál. Tak to uvidíme, co to bude teda. Jinak, tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Za to získat tady odznak pod kameru s nějakou schopností a vaší přezdívkou. K tomu si vybrat, jakou platformu chcete posílit, aby se častěji losovala. Případně si vybrat hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště budu na Amize hrát Wrath of the Demon. Nebo Demon. Něco s démonama to bude. Ale spíš bych to, kdybych to takhle slyšel, ten název, tak bych to typoval na nějakou PC hru. Což taky může být, jo? To může být na víc platformách. No. Tak uvidím. Ale určitě jsem to slyšel a určitě jsem to nehrál. Tak, to jsem sám zvědavej teda.